Takže Petře, Petr Nikl, střelec, kolovrat, který teďka přišel před jarní částí do týmu. Dneska porážka po minulé, minulé velké výře nad tempem. Jak si viděl utkání, který teda pro Kovaty dopadlo pro žou 1-2? Oh, tak dneska to byl boj, hlavně těžký terén byl, domácí to zvládli líp. bylo to plný soubojů, ani ten mostý fotbal vlastně tam nebylo, i když domácí asi vyhráli zaslouženě a bo ten jeden gol byl lepší dneska. Ty jsi dneska neskoroval, takže jak, nemáš tu frustraci, že jsi nezvyklý dávat gola v každém utkání? Ne, určitě ne. Jako samozřejmě jsem chtěl dát gola, ale tak dneska jsem ani nějak jako velkou šanci neměl střelit gól a ani jako celkově jako tým jsme, jsme toho moc neměli, takže prostě takový zápasy jsou a jako nevěším hlavu z toho. Je to terén pro tebe, nebo naopak máš radši, když ten terén je, není kluský, naopak je to travička už jakoby jarní či letní? No, tak samozřejmě jako není to špatný terén, ne, že by mi to bylo, že nějak nesedělo, ale, ale bylo to těžký, no, bylo to těžké samozřejmě lepší je hrát na lepší trávě, nebo v jiném počasí a, a, prostě byl to boj dneska. Ty jsi ale ukázal, že se nebojíš, že nejsi jen rychlonohý útočník, ale že se nebojíš jít do souboje, že neumíš, že neuhneš to souboje, že umíš ránu přijmout, ale i rozdat. No, tak to je, to je jak jde dneska, dneska stopeři mě nějak nešetřili, takže já ani nešetřím potom je, takže uh, nenechám se určitě nakopat, ale, ale uh, taky rozdám. No. V ten moment ve druhé půli, kdy se se uh, s brankářem drželi oba, oba za nohu po nějaký srážce, když tam na něj do, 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 dotahoval a on teda padl ti pod nohýrka. Uh, tam to bylo asi bolestivý. A tak bolestivý, no já ani nevím, jak se to stalo, ale potom jsem cítil trošku koleno, ale tak to, to k tomu patří a myslím si, že každý fotbalista je trošku okopaný po tom zápase. Kovraty záno záchranu? Já pevně věřím, že jo. Budem držet palce. Děkuji.